Začni. Nina Rodrigová z Lost Regime. David Červenka z Los Podolos. A Tim Cross Lost Regime. A teď bude teda kontrola bug a Pepe. Tady to není. A tady to taky není. No prostě je to osa 20 kg a 60 kg celkem. Takhle. Bedna. Švihadla a hrazda. Tak to všechno. Můžu? Můžu. Tak, už to mějte. Peče se mi do navrchu tam není, kdy se nevadí. Nevadí, nebo můžeme to jenom dát. Tak. Nina, můžem? Takže tady je nachystaný. Cože? Jo, tak poprosím vás, abyste zároveň zmáčknul jakože tady ten křížek a tohle to zároveň. Takže křížek, jo? Jo, křížek a tady to zároveň. Můžeme? Niny? Tak jdeme? Tak jdeme. 3, 2, 1. A tady se nic nenahrává. Počkej, Nina. Tam jsem neměl zmáčknout. Nina. Tam jsem neměl zmáčknout podle mě. To nahrávání. Jo. Tak. Jo, tak teď teda začneme tohle sto. Jo, tím by to už mělo jako jít, už, určitě. Jo, to už mělo jít. Takže už toho antre vstupní nemusíme nahrávat ještě jednou. Nachystaná Nini? Takže můžeme? 3, 2, 1, teď. Podniny. Pojď. Thank you.
Pojď, Nino, pojď. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, nezapomeň. Pojď, pojď, Nino, pojď. Pojď, makej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Super. Placáka. To je ono. Pojď, pojď, pojď. Tak, 1, 2, 3, 4, pojď, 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 šest, sedm, osm, ještě jeden, devět, ještě jeden, to je ono, to je ono, pojď, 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 to je ono, tak minuta kep, už to začíná, jo. Co? Aha, dobré. Tak ta minuta je k čemu potom? No. Ještě 20 vteřin. Jedna.
děláte po 10. Každý 12. Pojď, pojď, pojď! Sedmnáct, osmnáct,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, jiný, měli jste jenom 26. Aha. To už by se nepočítalo. Takže začínáte na 13? Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Padesát, ano. Pojď. Sedm, osm, deset. Šedesát. Pojď. Sedmdesát. Pojď. Pojď! 80! Pojď! 87! 10. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 90. Ještě dva. Ještě udělej. Stop. Nic moc teda. Tam vám chyběly 4 ty čestobary, že? Jo? Já si myslím, že jo. Já jsem tam napočal 26.